No nazdar, kurňa, my vás zdravíme tady s Kišem. No nazdar, kurňa, you're nice. Ano, ten si tady takhle trsá, Kišando. No a my, dámy a pánové, vás vítáme u partu 2, u posledního videjka z roku 2022, kdy jsme vybrali to nejlepší z hlavní dějové linky a ještě nějaký zbytečky z co by kdyby. Dámy a pánové, dole v komentářích řekni to, Kiši. No hele, poslouchejte, jo, já tady si takhle držám, tuc, no to je jedno, každopádně poslouchejte. Dole v komentářích najdete připnuté komentáře, kde máme napsaný název série a vy tam můžete hodit srdíčko, like, jo, můžete si tam podívat, co se vám nejvíc líbilo, běžte to tam ohodnotit, jo, ať víme, co byste chtěli třeba zase zpátky, nebo co se vám nejvíc líbí. Ano, protože my pro vás chceme dělat hlavně to, co vlastně máte nejoblíbenější, to, co vás nejvíc baví, to, co vám přijde nejvíc vtipný, nebo to, co vás prostě baví, kurňa, her nice. No a my tenhle rok se budeme snažit opět vás bavit, jo? Chceme vás pobavit, chceme vám přinést něco nového, jo? Nějakou novou sérii nebo něco? Něco z hlavní dějové linky opět? A hlavně, jak vás jsem si všiml, baví docela nějaké ty originální díly, tak jako na to budeme dělat taky nějaký ty parodie, že jo, to je jasný. Ano, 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 no my vám to jenom budeme nějak zdržovat, jo, a běžte do těch komentářů, běžte to tam ohodnotit. No a dámy a pánové, připravte se, neste si ještě něco dobrýho, jo, jako, a ještě něco dobrýho k pití samozřejmě. No a my vám to nebudeme nějak zde zdržovat, pojďme se na to podívat. No jistě, pojďme na to, na part 2 toho nejlepšího roku 2022, hlavního velinky a ještě nějaké zbytečky. Jdeme na to! Kde pak to jenom bylo? Je, co to je? Co to je? Co to je za zvuk? Rychle pryč! Ježiši! Pomoc! Bože, Karel, Karel! Karle! Co jsi to provedla? Co jsi to provedla? Na vás to jde později, Karle! Pane bože, Lojzo, bude muset to tělo někde pořbít. A ježiš, ona ujíždí. Ujíždí, kam ujíždí? Vy jste byli kolegové? No jasně, a jak dlouho? No tak to mě mrzí, upřímnou soustrast, Lojzo. Ano, to, jak pačka, co to máte na tom odznaku, Luisa Lopata? Je, ano. Tak to jste měl kopat ví ten hrob. Ryby, ryby, ryby. Pane bože, co jde to tady zve, kurňa? Ježiši, máte, tyjo, vy jste si zpetli, tady neprodáváme na nuky, co to je za mrože, nebo co to je, ježiši, máte, dobře dám ti mro. Ale tady máš dvě péra a čau. Ryby! Pane bože, já zdrhám, já už tady nepracuju. Dej mi pokoj. A ty mi teď řekneš, kde jsou Píš a Kiš? Neřeknu. Ale řekni. Ne, i kdybych mě to mělo stát život. No to jsou jen takový keci, to říká každý. Povídej. No, já nevím, mně se to úplně jakože nechce, ale tak víš, oni, no, bydlí na takovém jednom místě, ty vůbec nevíš, kde je. No, povídej! To je zbytečné, ty stejně víš, kde je. Povídej! Dobře,
Víš, kde je vesnice? U policejní stanice. Vím, kde je ta vesnice. No, tak třetí barák z druhé ulice, zprava od té policejní stanice a... Ty nelži, já jsem tam prošla každý barák a nikdo tam není, nikdo, jenom sami takový, jako jsi ty s dlouhým nosem. Tak, a já si na tebe teď vezmu nějaký pořádný kalibr. Brázdová, zahráváš s ohněm? Nezahrávám, zahrávám si s... No my jsme spolu šli na kafe jenom jednou. No a co na té kávě, jako co ona, co chtěla, nebo jako, co jste si povídali? Vydali jsme si běžné ženské věci, třeba kam bysme letěli na dovolenou, něco o manželech a tak. To, ta dovolená, co ta dovolená, kam jako, o čem jste si povídali? No ona vždycky chtěla na ostrovy, kde prostě je moře. No a já jsem pak říkala, že můj manžel mi kdysi vyprávil o nějakém ostrově, ale že jsem tam nikdy nebyla. No a jí se to líbilo, ale já jsem nevěděla, kde ten ostrov je. To věděl jenom můj manžel, ale ten pak zmizel. Jo, děkujeme moc, jako no, úplně ale... nám to pomohlo. Dobrý, my děkujeme moc, patraci se písi si tak klidně nechte, my moc děkujeme, jste moc hodná, my nevím, koupíme vám tyho nový slípky, koupím vám přímo slepičárnu, jo, normálně KFCčko, budete provozovat KFCčko za chvilku a no a my hele, my musíme jít, paní babko Kořenářko. Jo, no, mějte se, papí. Mluvte se mnou. Dobrý den, pánové, tak. Dobrý den, my se chceme na něco zeptat, máme takový problém, my vám ho trošičku popíšeme. No, my mě jsme by takový... zajímalo, co jste nejdřív řadili jako instituci, řekněte. Jsme tajní agenti, nemůžeme jako říkat přesně kdo, ale máme stopu, protože jdeme po jedné zločince, která sebrala policistu, unesla ho v letadle a my potřebujeme zjistit, jestli jste tady náhodou třeba nenašli nějaké tajné letadlo, které vám něco narušilo, jestli ne nějaké podezření nebo něco takového. No tio, my potřebujeme totiž ho vypátrat tu jednu svinku, protože ona unesla policistu, chápete to? Potřebujeme vaši pomoc. Chlapci, já jsem zažil dost jako, tohle pro mě není žádný velký kapřík. Prosím vás, chlapci. No? No, my jsme tu, nevím jako o žádným unesení, ale jedno narušení jsme to měli. Ukažte. Že si někdo z nás udělal prdel a prdelu tady teďka máme doslova péro. Co to je za strukturu? Co to je tam nahoře? Pane bože, jste jenom po nás! Co ti se děje? Pane bože, Co máme dělat? Já s těma výbušninama umím jako svíňa. Jo. Tak počkej, já si tady ještě pro jistotu pistolku, nebo brokovnici, to je jedno, vezmu si spíš brokovnici. Jo? No tak já si vezmu pistolku, tady já to bude všechno. Ukáž, je ta brokovnice nabitá? Ježišmane! Pane bože! Ježišmane! Lorizo? Piši! Co tady děláte? No, co? My jsme... No, moc se nepřibližuj se, kurňa! Mám granát! Ozbrojili. Mám granátomet, takže pozor! No, pozor! Hlavně opatrně, jo? Dívejte! Lojzo? Padáme odsud! Pane bože! Ježišmane! Co to byste blázni? Ahoj, lidičky, nazdar! Ježišmane, ty jsi ticho! Tak ty zlá učitelko, teď ještě dostaneš do frňáku! Pane bože, moje třída! Vy jste blázni! Vy jste se úplně zbláznili! Tady další! Ne! Ano! Pojď pryč! Dělej, Lojzo! Lojzo, zdrhej! Lojzo, tady živí, pojď nahoru! Dupovat! Pane bože! Pojď ty! Já se snažím! Pane bože!
nesmíš zapomenout, že... Na mužce! Nesmíš zapomenout, pojď, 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 rychle! Jdeme nahoru. Nesmíš zapomenout, že musíme ju nalákat tam dolů, nějakým způsobem. Jakýmkoliv. No jo, jak? Do té vody ju musíme nějak. Do pola. A, tak, tady. Pane bože, kryj se! Ježiši, pane. Pane pryč. Střílej po ty sklo... Bacha. Mám ji na mužce, pane bože. Ona spadla, pane bože. Kde? Kde jsi piši? Já jsem tady, jsem, pojď za mnou. Kiči! Kde je? Aspoň tebe dostanu. Aspoň tebe, ne, já nic. Počkej, tu si na ně, ne. Musíme za kýšem, Lojzo, rychle dolů. Pane bože, jumpuj to asi do vody, nevím. Hlavně mi nic nedělej, zlá učitelko, já jsem ti nic neudělal. Lojzo, kde jsi? Tady nahoru. Vy jste všechno zničili, úplně všechno. Ale za to zaplatíte. Oba dva. Kde je ten kiš? Lojzo, pojď nahoru na sklo. Nahoru. On tě nepřijde zachránit? Tady, dívej, tři. Počkej, jestli to trefím, jo? Pojď tady ke mně, tady na to sklo, rychle. 3, 2, 1. Padáme. Já! Tak a máme tě. A vzdej se, odhoď zbraň. Zahoď dobré zbraň. A do klece. No, dobrý. Lojzo, pojď. Tak jo. Tak. To je sába konec. Přátelé. Záluz to kyši, záluz to. Jo. Tohle si užiju. Ne, prosím. Ne, to. Proč mi to vzali, klecte? Je. To byla paráda. Slyšeli jste ten řev? No já jsem ho slyšel. Pane bože. To byl pecka. Povedlo se, asi jsem otevřeli klece a tím jak řvala, že jo, tak to asi musela řvát bolestí. Hehehe.